Ano jo, tak jdeme znova. Kubík. Kubík je u tetky. A máma bude mít. To bude videí, vy? Kubi. No. Nazdar. Tak, hrajte. Verunka, to je perfekt. Takhle projedeš první brankou, tak pak jde další. Já jsem nejvíc nevíram. Hele, Verunka hraje Kubík. To je profíška. Tak ještě kousek. Tak ty pomínka. To se netrefí. Máš lepší hrát od ploší. Je. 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 A zase jako počítá, na kolik pokusů udělá. No, normálně kolik. Jako pamatujete, byste se měli psát, ne? No tak tu dráhu, než projedeš, tak bys měla na kolik úderů, jako. Pětě na to jde. Pětě na to jde golfově. Ne, táto to neproto. Dva. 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 To mi kompíži. Tak Verunka byla nejlepší. Tak Verunka to měla na dva, ne? Já na pět a táta na čtyři. Jeden, dva, tři. Tak, čtyři, dobrý. Ještě kousek. Jeden, jeden. Dva. Pět, šest, sedm, osm. Jak se skřeň. To je vzrušo. Jak se kření, Kubík. No, povídej. No, a tě slyším. Jenom pozor. Jsou na papaníče. Je, je, je. Hele. Ho. To byla rána. Talent, ta Verunka. No. No. Ta, ale tý to jde, co? Tak končíme. Je, zase. Končíme, petank. To je sport, akorát žerete.